Půjdeš s tím do domečku? Vejdeš se tam s tím? Nepůjde. Nejde to. Ty se tam nemůžeš vejít s takovým velkým kusem. Zkus to tam nadpadlo. Tam je malá díra, viď? Tudy neprojdeš. To nejde. To nejde. Alvinku, to se tam nevejde. Kam s tím půjdeš? Kudy? A on si to chce schovat, hele, jak to vymyslí, podívej. Půjde střechou. A hotovo. A konečně. A už to máme doma. Alvin, nebudeš na primě? Pro divácké. Natočné. Andrea Občanovská. Ne. Prima bude na primě.